Krásný den, je 15. listopadu a já jsem přijel do zahradnictví Flor Center v Olomouci a objevil jsem tady ještě tak fantastický muškát vysázený. To je speciální nádoba. Já mám taky takovýhle květinový válce, ale jsou trošku menší a jsou mobilnější a tohle to se musí vysadit a postavit na místo a už se s tím nedá pohybovat. Zalívání je taky trošku složitější. Zrovna to tady paní zalívá. Můžu si vás natočit taky. A abyste viděli, jak se to všechno připravuje tady a jak se o to zahradnice starají. No a speciálně se to musí takhle hadici pozalívat a paní už ví, kam má nalívat vodu. No a to už je poslední zalívání, protože v Boskovicích už byl přízemní mráz. Tady teda ještě mráz nebyl. Tak, takováhle nádherná věc. Tak jsem rád, že vám to můžu ukázat. Ještě kytky pěkný, jak mají někteří lidi a zahradníci, co mají ještě v zahradě. Co k tomu ještě dodat? Hnojit, zalívat, starat se a pak pojete se, jak to krásně naroste a bude dělat to radost. Tak to je všechno z Flor Center Olomouc.